Netradiční zážitek připravila pro všechny milovníky hudby a hlavně skvělých hudebních nástrojů Lovosická základní umělecká škola. Ve čtvrtek 6. února se ve spolupráci s firmou Saxon Flute v budově uskutečnila výstava různých hudebních nástrojů a jejich příslušenství s možností vyzkoušení. K dispozici byl také technik firmy Yamaha, který zdarma kontroloval technický stav dechových nástrojů s možností drobných oprav na místě. Přivezli jsme s sebou několik značek dechových nástrojů od Yamahy přes Jupiter, Azumi, Altus, flétny, hezké saxofony, od Yamahy přes Ryu, hodně oblíbené Ryu saxofony, klarinety Yamaha, Übel klarinety, trumpety taky. No, je tady hodně co vybírat. Z obcové flétny Mollenhauer, hodně oblíbený. Pan Štěpán Markovič hraje na náš Ryu saxofon, který se dokonce objevil ve filmu Masaryk. Jo? Takže jsme mladá značka, asi 8 let na trhu. No a stále je to oblíbenější. Prostě to je od saxofonistů, pro saxofonisty. Sami jsme hráči na saxofon. Já i tady pan Mareta, kolega. No a taky flétny, já jsem vystudoval flétnu a saxofon na konzervatoři, takže tomu se věnujeme naplno. No a tahle značka Ryu taky je teda už rozšířenější, nejenom v Čechách, už v Německu je to hodně oblíbený. Pokud jste výstavu nestihli a máte problém se svým dechovým nástrojem, navštivte webové stránky saxflute.cz.